Velká, střední a malá porce. Jo, ty no. Máš tady obrovskou láhev? Ani jsem si nemyslela, že takové velikosti existují. Ale začneme s Phoebe. Má možná malé, ale rozdělí moc dobré želé. Pojďme na to. Ty jo, to je moc dobrý. Mňam. Chci sníst to lovičku do poslední kapky. Hotovo. A teď musím zafouknout obrovskou bublinu. Ty jo, to je velká, super. Kdo chce být další? Miley, do toho. Skvělý. Zmáčknu lahvičku. No tak. Hej, prostě nic neleze. Tak ono je z příchodní koli. Tak víme, jak to dostat z láhve. Vezmu si mentosky. Hodím do láhve pár bombonků. A uvidíme, jak to z toho vyleze. Jo, funguje to. No tak. To je dobrota. Jo, to je vynikající. Já jsem se přilepila. Ty co dělá z Lex randu? Ty no, ty jsi tak skvělá. Plásni si. Co to je? Můj bonbon, můžeš ochutnat? Na co bude tvoje žele, když mám vlastní, které je stokrát větší a rozně lepší než tvoje? Teď to ochutnám. No tak vymáčkni se. Holky, nám na to dost síly. I když víte, napadl mě skvělý nápad. Vy můžete to lahve zmáčknout a já to žele ochutnám. Jo, jde to. Páni, to je dobrota. No tak, zatlačte silněji. Fandím vám. To je vynikající. Mockrát tam děkuju, holky. Já jsem se tak nadspala. To teda byla porcička. A teď já ukážu, jakou bublinu se chystám nafouknout. Jo, to je obrovská bublina. Hej, holky, kam letíte? To jako vážně? Odletěli jste do vesmíru? No, já do vás budu čekat na zemi. Zase mám nejmenší balení. Proč mám takovou smůlu? Ty jo. A já mám normální balení taky. Ale jsou tak ostré, vůbec si nechci. Počkat, co má Miley? A já mám obrovské balení extrémně pálivých taky. Nemůžu říct svým očím, jak to budu jíst. To se mi snad zdá. Holky, rozhodně nezačnu první, takže Phoebe, začínej. Okej. Myslím, že z jednoho malého balení se mi nic nestane. Ochutnám. Je to dobrý, ale celá pusa mi hoří. Co, to je pára? A teď z nosu? A z uší? Holky, co mám dělat? Pomozte mi. Phoebe, už si spěchám na pomoc. Jo, to byl skvělý nápad, díky. Ojojoj, to ještě nebylo všechno. Ten kouř musel vyjít ven. Ale už je po všem, nebojte se. Ty no, teď ty. Opravdu mám ráda ostrá jídla, holky. Jíme z nich tak špatně. Dobrá, ochutnám to taky. Proč je tak obrovská? Fajn, musím to rychle sníst a zapomenout na to. Mami? Phoebe? Pomoz mi! Moje pusa hoří! S tím se musí něco udělat! Phoebe! Jasně, nejme chvilku. Náhodou se mi typovalo akvárium. Může se do něj ponosit hlavu. Možná to pomůže. Je nevystraš mou rybku Dory. Zdá se, že to pomohlo. Už to je lepší. A tady rybka Dory. Promiň, Phoebe. Hned jí vrátím na místo. Ježiš, poblíž bylo to akvárko. Jinak bych se hořila. Miley, teď ty. Já se tak bojím. To se není pravda. Je tak obrovská, jsem si jistá, že se hořím. Ale ne. Neboj, ty to zvládneš, yes? Dobrá, trochu ochutnám. Mami, cítím, jak mě stoupá oheň. Co mám dělat? Proč se točím se tak pálivé? Zbývá už jen kousek a je to. Co mi to rychle přejde? Ne, řekněte vám, měří, mám ráda. Už je mě požár. Holky, červený kot. Musíme malým před tím požárem zachránit. Do toho, více vody. Holky, nechte toho už, už to je dobrý. No co, Miley, jak se máš? Naše ženské hasičské družstvo tě dokázalo zachránit? Skvělý, jsme šikulky, plásni si. Wow, dostal jste Haribo Marshmallows. Skvělý, kdo začne? Ty no, máš růže marshmallows, jahodou příchutí. Super, taky bych měla radost. Su, jenom jeden kousek a tak malý. No nezlob se. Podívám se, co má zbytek. Phoebe má něco velkého.
Rychle to vytáhni. Tyjo, to je velký marshmallow. A co má Miley? Wow, to je obrovský marshmallow. Nic takového jsem v životě neviděla. Holky, já začínám. Hlavně ho musím chytit. Hned. Au. No, skoro. Co se smějete? No jo, nepovedlo se mi to. A co? Nesmějte se mi. Ale je to moc dobrý. Pivý? To je tak měkoučký. Oh, dostal jsem skvělý nápad. Budu jíst marshmallow pomocí mlínku na maso. Rozvrtím můj velký marshmallow na malé kousíčky. A já se jdem do kaká a vypiju to. Jo, to byl skvělý nápad, co? Mám úžasný nápady? To je dobrota. Mňamka. A jak se má Miley? Všechno je skvělý. Začínám jíst se mega marshmallow. To je tak měkoučký. Vynikající. To je tak skvělý. Ale jak ho můžu sníst navyklým způsobem? Jasně. Mám skvělou železnou rukavici. S její pomocí upeču marshmallows a bude super lahodný. Wow, chci to rychle ochutnat. Tyjo, teď ještě příjemnější na dotek. Skvělý. No, ochutnám. Wow, to je mňamka. Miluju to. Nemůžu přestat. Mňam. Počkejte, já jsem se přilepila. Mami, marshmallow mě zajal. Holky, pomozte mi, dosaďte mě ven. Tak Phoebe, dělej, taháme na 3, 2, 1. Oj. Ale ne, jejda, promiň Miley. Neudělala jsem to schválně. Tak, smradlavý plísněvý sýr. Ble, kdo bude mít velký kus? Mami, Tino, ty kousek je tak velký a tak smrdí. Momentík, nevěřím svým očím. To má Phoebe ještě větší kus sýra? Jo, smrdí to tak, že byste mohli ztratit vědomí. Držte se, holky, musíte to rychle sníst. A kdo začne? Tyjo, to je souboj. Zajímavý. Já už to nevydržím. Fuj, to je nechutný. Já budu zvracet. Hnus. Fajn, musím si s takovým malým kouskem poradit. Proč se směješ? Ty nemáš smradlavý sír nebo co? Tak já tě připomenu, že ho máš přímo před nosem a strašně smrdí. Yes. Na tenhle velký kousek budu určitě potřebovat kojíček na prádlo. Smrdí jako odpaďák. Dobrá, trochu ochutnám. Fuj, to je nechutný. Ble, hnus. Jak toho mám sníst tak najednou? Doufám, že to nebude poslední jídlo v mém životě. Za co jsem si zasloužila tak hrozné utrpení se smradlavým sýrem? Je tak odporný. Zbývá už jen poslední kousek. Promiň, Miley, nemůžu to sebe udržet. Fuj, to je smrad. Taky se vezmu kolíček. No a je to. Necítím tě, smraďochu. A co je tam s Phoebe? Ona spí? Ty no, myslím, že jsme jí měla nakrmit jejím oblíbeným sýrem. Papej. Kousek za maminku, za tatínka, za babičku. Taky kousek za nás. Holky, se teda zlí. Phoebe se probudila. Phoebe, nahoru si sjedla obrovský kus plísněvého sýra. Jejda, už je ti špatně? Tak rychle běž. Holky, rozhodně jí to nechutnalo. Ale byla to fakt zábava. Plácí si, kámo. Hustý. Já mám stejníku KFC. A já mám průměrný. A já jsem takového porce ještě nikdy neviděla. Hustý. A ta vůně. Fáni. Jdeme na to, kamarádi. Co to je? Ale ne, pálivá omáčka. Mami. I když mám tu nejmenší omáčku, bojím se ji ochutnat. Doufám, že budu mít štěstí. Tak, pojď ke mně. Hám. To docela ujde. Ale ne.
Promiňte. Kenny, do toho, teď ty. Dobrá. Jsem si jistý, že to není tak hrozný, jak se na první pohled dá. Je to jedno stehínko. Teď ho namočím do omáčky a sním. No, popřejte mi štěstí, holky. Všechno je v pohodě. To jsem nečekal. Dobrá, to se stává. Teď Nancy, do toho. Snadno. Nespěchej, zapomněla jsi na omáčku. S ní už to nebude tak jednoduchý. Chceš, abych ti pomohl? Ne, nedělej to. Proč se toho leješ tolik? Do toho, kamarádko. Hodně štěstí. Dobrá. Co mám dělat? Musím to sníst. Proč jsi mi tak strašili? Je to moc dobrý. Radím ti, aby se s tím tak nespala. Co to povídáš? Je to moc dobrý. Co je to se mnou? Celé moje tělo hoří. To je sranda. Ty jsi tomu dala. Ty jo, co mám sva sama? No, dobrá. Ty jo, to je super. Škoda, že je tak malý. Páni. Jo, mám velký štěstí. Co? Páni, ty jo, jen se na to podívejte, kamarádi. To je teda velikost. Závidím ti, Nancy. Ale za to já začnu jako první. A nejprve musím ten balonek propíchnout. Tak. Jo, povedlo se. A je tu bombonek. Ty jo. Škoda, že jenom jeden. Ale je výborný. Hustý. Jsem tak ráda. Klidně bych si dala ještě jeden. Kenny, teď ty. No, pojďme na to. Kolik já jsem mám balonku bombonu? Nic nevidím. Taky se zbojil a propíchnu ho. Bam! To nejpadá jako bombony. Co to bylo? Kenny, měl by se svědět? Jo, moc tipný. Ach jo, to je smůla. Můžeš nám vysvětlit, co to bylo? promiň, Chloe, tohle jsem sám nečekal. Teď tě očistím. Ne, Kenny, nech toho. Prosím tě, už to je. A na sebe taky nesmím zapomenout. Vidíš, nic tu nezbylo. Teď ty, Nancy. Hurá, hurá. Díky za připomenutí. Tak obrovské balonku musí něco megaku. Juchu, je to tolik bombonku. Úžasný. My taky chceme. Hej, to jsou moje bombony, ruce pryč. Ale prosím tě, nebuď hladová. S pomocí toho trubičky, že nevysaju. Sníže ty bombony a nic tam nezůstane. No, to je průšvih. Super. Hele, bylo to fér, tak nebuďte naštvaný. To je všechno? Jak to? Tyjo. Jo, mám obyčejnou porcičku. Miluji zmrzlinu. Úžasný. Nemůžu dočkat, až mi přijde řada. No taky nezačínej. OK. Malou porci zvládnu rychle. Je to jedno dvě lžíce. Ale budu tak dobrý. Mňam, mňam, mňam. Jo, je vynikající. Hej, to už je všechno. Takže to bylo jenom jedna lžíce. Promiň, už nemůžu dál čekat. Mám takový hlad, že bych to zmrzlo si na celou najednou. A mám skvělý nápad. Jak se líbí tohle dobroty? Myslím, že si mi zmrzka bude ještě lepší. To bude bomba. Začnu s M&M's. Pak tam přidám šlehačku. Karamelový sirup Hershey's. Hezky to posypu posypem. A zapíšu dvě tyčinky. Tadam! Úžasný, bravo, Chloe. No, tak začněme. Už mi tečou sliny. To je taková mňamka. Jo, dobrou chuť, Chloe. Já si taky dám. Co? Ach tak? Já ti ukážu krásné jídlo od jiných lidí. To máš. Hej, proč to děláš? Nech si tolik syrupu. I když je vynikající. Kamarádi, máte to jedno? Kenny, umyj se obličej. A já začnu se svou gigantickou porcí. To je
je nádherná, chuť. Hej, co děláš? Chloe měla lepší zmrzenu, ale tahle taky ujde. Hej, ta zmrzla není pro tebe. O, je těžší, než jsem si myslela. Jsi v pohodě? Co myslíš? O, já můžu jíst rovnou z tebe. Dobrou chuť. Fuh, ještě že mám malou porci. Jejda. Mami? Ach, můj bože, to ne. Pane bože. Ne, neříkejte mi, že je to všechno pro mě. Drž se, Chloe, jsme s tebou. Začni. Dobrá. Tyhle kyselé bombony se mi vůbec nelíbí. Ale jeden můžu sníst. Nic mi to neudělá. Co? To je kyselý? Co to bylo? Fuh, přestalo to. No tak, teď ty Nancy. Co už? Dobrá. To je obrovský bonbon. Fuh, musím se dát dohromady. Co? Můžu ti pomoct? Teď se s tím bonbonem rychle poradíme. Stačí ho napíchnout na vrtačku. A to by už stačí jen lízat. Dobrý, co? Jo, díky, Kenny. Oá, to je hrůza. To je kyselý. Já to nevydržím. Oá, už to přestalo. Chloe, hodně štěstí. Jo, teď ty, Chloe. Dobrá. Pro začátek se zmu štafle a vylezu nahoru, abych věděla, co mě čeká. Tyjo, to je velký bonbon. Co tva ho unesu? A ani se nemůžu ukousnout. Jak ho sníst? Já nevím. Musím něco vymyslet. A, no dobrá, dej mi svý kladivo. Skvělý nápad, díky kamarádi. Díky tomuhle bude pojídání bonbonu mnohem pohodlnější. Tak, kde je moje miska? Jo, tahle bude stačit. Dám do ní všechny kousky a začnu jíst. Hotovo. Teď ty kousky zalu vařící vodou, aby to byla šťávička. No, co na to povíte? Podle mě to byl geniální nápad. Teď to stačí zamíchat, vzít si brčko a všechno to vypít. Dobrá, udělám to rychle. Nebudu to ani myslet. To je hrůza, jak to dělá. Dopila jsem to. Co se to se mnou děje? To je sranda. Chloe tancuje jako na diskotéce. Budeme to mít party. Do toho. Co si chci dát? Mám to. Chci wafle. Vynikají si domácí wafle s krémem a jahodami. Wafle? Babička Betty tě co udělá, co nevidět. Jednoduché domácí wafle? Žádný problém. Mňam, mňam. A co je? Máme tu výzvu veřejní, ne? Ano, ale musíme nakrmit malou Emu. A ne sebe, Suzy. Moje drahá Emička si žádá wafle. A babička se chystá udělat hned teď. Dáme tam mouku, vejce, máslo a více cukru. A samozřejmě taky mlíko. A nyní vše promícháme tličkama. Těsto se musí dokonale promíchat, aby mě nebyly hrudky. Na co se díváš, Rose? Vaše těsto je moc husté. Moje má perfektní konzistenci. Můžu si ho snadno najít do mističek. Do každé nakapu trochu potravinářského barviva a pěkně to zamíchám. Těsto bude barevné a já z ní udělám wafličky v barvách duhy. Tohle budou ty nejlepší wafle na světě. No jo, prosím tě. Ještě uvidíme, to bude mít lepší. Co, oni už udělali těsto? Taky jsem to myslela. Udělám těsto z nutely. Dám tam mouku a mléko. A hezky to zamíchám. A je to, těsto je hotové. Teď ho můžu najít do vaflovače. Budu z toho mít pěknou hnědou wafli. Teď už jen počkáme. Páni, co tam dělá kuchařka? Vymyslela něco zajímavého. Do vaflovače navrstím barevné těsto. Musím dát pozor, aby se mi ty barvy nesmíchaly. Budu z toho mít duhové nudle ve tvaru srdíček. Krásné a vynikající. U všech pokrmů záleží na způsobu servírování. Barevné wafle napíchnu špejly, namočím špičky do čokolády a pak do barevného posypu. Pěkně rozločím na talíř a voilà. No jo, prosím tě. Jo, možná babička nám dělá tak pěkné wafle, ale ví, co k něm přidat. Wafle se musí jíst javorovým syrupem.
Pak je hezky poleju čokoládovou polevou. A ještě posypu močkovým cukrem. A dám tam jahůdku. A je to. Dokonalé wafle jsou hotové. Stejně mám lepší. Jej, a či mám zubit já? Mám to. Ozdobím je skytlskami. Díky tomu budou taky barevné. A je to. Teď už je hotové. Můžu se ochutnávat. Jaký mi začít? Ochutnám tyhle wafle. Vypadají opravdu lahodně. A taky s jahodama. Přesně takové jsem chtěla. Prostě se rozpívají v ústech. Budu se blzat až za ušima. Tak které z nich bych měla ochutnat teďka? Tahle dva srdíčka vypadají parádně. Takové wafle jsem ještě nikdy neviděla. Ochutnám hnedka dvě najednou. Tyjo, to mi tak chutná. Moc dobrý. Páni, tohle wafle je tak neobvyklá. Ochutnám ji? Nebylo se dnes rovní zakousnout, ale chutná skvěle. Co si mám vybrat? Je to těžké se rozhodnout. Myslím, že sním všechny. Mňam. Emo, chutná ti moje wafle? Babičko, všechny mi moc chutnaly. Myslím, že jsem nadspaná. Pomoc! To jsme jí teda nakrmili. Všem účastnícím gratulujeme. V tomhle kole stav je rozhodný. A teď chci... kakao s marshmallows. Hej, vstávejte. Kakao? Jasně, Segro. Vím, jaké máš ráda. Kakao, to je hračka. Taky miluji kakao. Hej, babi, vstávej. Já všechny nakrmím. Dobré ráno, babi, zbuď se a zpívej. A cože? Moje vnučka chce kakao? Babička to hned udělá. Dejte mléko, dětičky. A teď si vezmeme trochu nutely. Dej to si všel, babička ochutná sama. Je vynikající. Naberu jíce pasty. A přidám jí do teplého mléka. Teď se to musí hezky promíchat. Už je to teplé. Cítíte, krásně voní? Krásně to voní. To udělám taky. Vezmu si mléko. Jenže, jak to šli do té usít? No dělej. Oj, jsem celá mokrá. Hlavní je, že mléka zbylo dost. Vyteknou do hrnce. A přidám víc sušenek. Takhle hezky poskládám. To koukáte, co? Och, ty malá sušenko. Myslela jsi, že mi utečeš? To si píš, že ne. Já tě taky rozpustím. Tak už jsem ještě neskrotila. Suzy, co si to... No dobrá. Já udělám gurmánský dezert. Čokoládovou bombu. Jo, ten sous je vynikající. Čokoládu nalij do půlkulatých forem. Pak ji lžící rovnoměrně rozmažu po stěnách formy. Nechám to vychladnout a za chvíli vydám hotové polokoule. Zbývají naplnit náplní a spojit dohromady. Jako náplň použiju kakao. Do každé poloviny se dává lžička kaká. Pak vezmu hru s marshmallow a dám je na kakao. A teď na to dám druhou polovinu a bomby jsou hotové. A teď závěrečné úpravy. Na bomby naliju čokoládový sirup. A posypuji kokosem. Nádhera. A budou se podávat se sklenicí teplého mléka. Další mistrovské dílo. A co si to udělala? Babička to má stejně dobré. Do hrnku naliju kakao a navrch dám marshmallows. Hezky se od horkého kakao rozpustí. To je vůně. A jistě, že ho budu podávat se sušenkami Oreo. Protože moje vnučka miluje kakao s Oreo. Takhle se snad podávají nápoje. Pomoc!
Hoří! Fuh, uhaslo se to. To je nový recept, to jsem ho vymyslela. Tak vše je hotové a můžeš začít ochutnávat. Jo, Suzy, nebudeme smít pouštět potně. Hurá, konečně můžu ochutnávat. Co to je? Je to cítit s páleninou. Zkusím to líznout. Fuj, to chutná hrozně. To vyhodím. Jak mám ochutnat teďka? Moje oblíbené Oreo. Babička, víš, ráda piju kakao se sušenkami Oreo. Můžu se namočit do kaká. Změknou a rozplynou se mi v puse. Vynikající. To kakao chutná báječně. Babi, jsi fakt dobrá. Moc se mi to líbí. To je ale divná čokoládová koule. Nic takového jsem ještě nechutnala. Asi bych jí měla zajít mlékem. Páni, ona ta je. A v té kouli byl marshmallows. Páni, jde to ochutnám. Je to opravdu dobrý. To se mi líbí. Vybírám si tenhle nápoj. Jo, to já jsem ho dělala. Vyhrála jsem. To bylo jasný. No já prosím tě. Nevychluboj se. Ach, má drahá vnučko. A teď mám chuť na hranolky z McDonald's. A já už jim, jak je udělám. Jo, to není tak těžké. Cože? Ne, to je mi nezdravé jídlo. Je lepší než mrkev. Udělám nočce zdravé mrkvové hranolky. Nakrájím mrkev na pátky se solí. To je ono. Je to k nepoznání od pravých hranolek. Ale mrkvové hranolky jsou mnohem travější. Na Suzy, vem si. Fuj, babi, já to nechci, jsi si to sama. Jak je libo. Mě mrkvičky moc chutnají. Tyhle brambory bys nepraví jako hranolky. Dobrá, zkusím je asi foloupat. Tak, usíznu šupku ze všech stran. Teď si vezmu tenhle krájíš na brambory, se kterými můžu nakrájet na rovnoměrné kousky. Tak, to je ono. Ty jsou tak krásné. A teď se musí usmažit. Budu muset použít hodně oleje. Nalejeme to tam. A zapneme na vyšší oheň. Oj, ten olej se pálí, pomoc! Co je, Suzy? Vždyť ten olej ještě ani není horký. Proč dělá takový pavik? Babi, nespálo tě to? Tady bude hořet! Suzy, tak uber ten oheň. Všichni musíme učit. Já udělám speciální hranolky a bude podávat na špejly. I ten nejobyčejnější pokrm může být vynikající díky neobvyklému servírování. A je to. A teď ty spirálky napíchnu na špejly. Nádhera. Já se fakt bojím. Dám tam ty hranolky. A babička, zachraň mě. Suzy, neboj se. Radši si dej mrkvičku. To ani náhodou, ne. No dobrá, babička si jí dá sama. Tak co, už se usmažili? Vypadá to, že jo? Tyjo, zvládla jsem to. Dám je do balíčku a polím kečupem. Emma se určitě zamiluje. Ach, ta mládež. Lepší, kdyby jedli mé mrkvové hranolky. Jsou plné vitamínů. Dobré a zdravé. Myslím, že už je horký. Hranolky se můžou smažit. Budu je podávat s vynikající francouzskou lanýžovou omáčkou. Hotovo. Emo, už můžeš ochutnávat. Jaký mi začít? Páni, to jsou neobvyklé hranolky. Někdy předtím jsem takové neochutnala. Namočím do omáčky. Vypadá to výborně.
jsou tak křupavé a tak štěvnaté. Moc dobrý. Miluji tyhle hranolky. A co je tohle? Mají zvláštní oranžovou barvu. Vypadají jako hranolky. Ale chutnají jako... Fuj, to je mrkev. Blé, nesnáším mrkev. Nebudu to jíst. Bláni, někdo mi dal hranolky smekáče. Hranolky s kečupem jsou dokonalou kombinací. Dám si na ně kečup a zamíchám to. Teď můžu ochutnávat. Mňam. Jsou k nerozeznání od hranolek smekáče. Vybírám si tyhle. Hurá, to jsou moje hranolky. Vyhrála jsem. Dokázala jsem to. A vy jste prohráli.